Takže vážení diváci, já vás zdravím u tohohle videa. A jak jste si přečetli, je to informačka, ve které se budu zabývat hlavně přechodem na nový kanál, co tam bude za série a proč byste se vůbec na to měli dívat na novém kanále. Asi takhle. Takže jo, začneme teda, Když začnou vycházet videa na kanále. Dneska je pátýho, pokud se nemělím, kouknu hnedka, jo, pátýho. A hnedka dneska, tak zhruba za hočku, hoďku dvě, vyjde první video jako oficiální, pardon, já jsem drcel do, staru, do stolu, jako oficiální let's play, takže můžete se těšit, že dneska něco vyjde konečně na nový kanál. No a budu točit zítra, pokud se nemýlim, 6. takže natočím Reward a pak natočím Factorio konečně, že jo já si myslím. <laughs> takže, takže takhle. No a jdem dál. Tak, proč byste měli odebírat nový kanál a co se tam vlastně změní? Takže hlavní věc, která se změnila, tak je to, že vlastně mám nový mikrofon, což asi slyšíte. No a já jsem si konečně řekl, že by nemusel být zas tak vůbec špatný, kdyby jsme začali od znova. Salám a já jsme se zhodli, že by to bylo asi nejlepší, protože přece jenom kanál, kde je 2,5 tisíce odběrů a na ty videa se dívá 100 lidí, maximálně 100 lidí. To fakt jakože hodně málo. Tak asi nemá smysl, takže jsme se rozhodli, že prostě oddělíme ty lidi, kteří tam jsou, nastřádaný jenom z těch videí, co mají fakt hodně sklínutí a ještě k tomu ani gameplay nebo let's play. Takže to trošku zredukujeme a půjdeme. Pojdeme vlastně na nový kanál jenom s těma, kteří nás opravdu sledují a kteří mají zájem o to se na ty videa koukat. Takže všichni, co tam budou od začátku, tak velký obdiv. Já si asi někam se píšu. <laughs> někam si se píšu a pak asi někdy kolem těch tisíce, od, tisica odběrů nějak z jestli by nechtěli něco tak jít do videa nebo něco takového, ještě, ještě nevím. Uh, prostě prvních, prvních, 50 odběrů tam se může těšit asi na něco, já nevím, že něco koupím nějakou hru nebo něco takového. No, uvidíme, <laughs> ještě uvidíme. Takže to bylo vlastně proč si koukat, uh, nebo proč dát odběr a koukat na ty videa na druhém kanále. No a na tomhle kanále bude vycházet pořád něco, nebo pořád něco, nebude to tak častý, jak to bylo do teďka, bude to tak Dvě, dvě, tři videa do měsíce, ale pořád tady něco bude, takže jenom začátky natočím nějakou ptákovinu. A myslím, že to vůbec nebude špatný, když tady necháte ten odběr. Samozřejmě videa tady nechám, takže když tak si někdo sice kouknout, tak může. Já mu v tom bránit nebudu. A to je asi všechno tohle videa. Všechny možný kontakty, jako třeba Facebook, co tam ještě mám. YouTube konový, teda ten nový kanál o Twitter a takový tahakoviny, tak ty máte v popisku videa, takže stačí kliknout na ten malý odkázek dole, pro více a tam to asi najdete někde jinak na kanále zatím je jenom jediný video a to je to úvodní jinak grafika a všechno už je zařízení zařízený, takže úplně v pohodě by to mohlo už fungovat a pokud se nic nestane jakože doufám, že ne tak čistě hypoteticky do týdne, možná do dvou by Salam mohl mít už nový mikrofon. Takže uvidíme. Doufám, doufám fakt, že bude mít nový mikrofon, protože jak jste si všimli, tak ten o, dal by se k, pokrok kvality je už vidět u toho DZ. Když on mluví a mluvím já, tak mě je rozumět líp jak jemu a přitom to video je jeho, takže on nemusí nic, nic posílat přes internet, a to je na to právě to brutální. Takže asi tak. Takže můžete se v následujících dnech určitě nějak o, těšit na prostě vlastně videa, které budou vycházet. Už tam říkám, mám natočený jedno video, teďka uploadnu, to je první video, co by to bylo překvapení. A tohle vyjde ještě na ten starý kanál, <laughs> uvidíme ještě. Takže děkuji, že jste se koukali na tohle video, snad se vám líbilo, pokud ano, tak zanechte like, zanechte koment. Odebírejte druhý kanál a my se uvidíme zase u nějakého let's play na kanálu NGC Videos. Takže díky a nějakého dalšího videa zase. Ciao, ciao.